zaměříme na významové vztahy mezi větnými členy. Takže budeme se zabývat větami, budeme se dívat do věty jednoduché, na jednotlivá slova, na jednotlivé větné členy a vysvětlíme si, jaké mezi těmito členy existují vztahy. Začneme tím, že si pro ilustraci představíme nějakou větu. Mám tady krásnou větu. Odvážný pilot přistál v bouři na osvětleném letišti. Tak, když se na tu větu podíváme a zamyslíme se, tak zjistíme, že mezi konkrétními slovy v té větě existují nějaké významové vztahy. Že zkrátka ta slova spolu nějak souvisejí, vzájemně se třeba upřesňují, jedno slovo upřesňuje jiné slovo. Takže když se podíváme naprosto konkrétně, máme v té větě třeba spojení odvážný pilot. To slovo odvážný nám vlastně upřesňuje, zpřesňuje to slovo pilot a říká nám, že prostě ten pilot měl odvahu, že to nebyl nějaký srab, že byl prostě odvážný. Jo. Takže to je jeden způsob toho významového propojení, jo, odvážný pilot. Pak se podíváme dál do té věty. Zároveň je nějaké propojení mezi pilotem a přistál, jo? Protože my víme, že ten pilot nejenom že letěl, ale on s tím letadlem dokonce i přistál. Jo? Takže ten děj tam nějak proběhl, došlo k úspěšnému přistání, takže zase mezi tím pilotem a mezi tím slovem je nějaký významový vztah. Jo? Podíváme se dál. Přistál v bouři. Aha, to slovo v bouři je připojeno na to slovo přistál, protože nám vlastně upřesňuje, jaké bylo v tu dobu počasí. Jo? Jestli bylo jasno, jestli bylo zataženo, jestli byla bouřka, jestli pršelo a podobně. Takže zase je to něco, co nám upřesňuje významově to slovo přistál. Jo? To slovo v bouři nám upřesní ty okolnosti toho přistání. Podíváme se dál, přistál na letišti zase. Je tady nějaký významový vztah, protože to přistál na letišti nám říká, kde ten pilot reálně přistál. Že nepřistál někde na poli, ale prostě na letišti. Jo. Takže zase mezi tím slovem přistál a tím spojením na letišti je nějaký významový vztah. No a podobně, když se podíváme na spojení osvětleném letišti, tak vidíme, že i tady je nějaký významový vztah, že zkrátka to letiště nemělo zasnutá světla, prostě bylo osvětleno a podobně. Takže vidíte, že uvnitř vět najdeme, když se zamyslíme a podíváme se přímo na strukturu té věty, najdeme různé druhy významových vztahů a takovým vztahům se říká semantické vztahy, neboli významové vztahy. My se na ně za chvilku podíváme podrobně, vysvětlíme si, jaké vztahy jsou mezi jednotlivými větnými členy, ale co je podstatné, tyto vztahy jsou postaveny prostě na významu, na významové souvislosti jednotlivých slov ve větě. Jenže na tu větu se můžeme podívat i jinak, můžeme se na ní podívat z pohledu gramatiky, jo, z pohledu třeba morfologie, můžeme se podívat na to, jestli třeba mezi těmi slovy nedochází k nějaké shodě v mluvnických kategoriích. Když se totiž podíváme třeba na to spojení odvážný pilot, tak vidíte, a na obrázku vidíte velmi dobře, že to slovo odvážný a pilot se, ona ta slova se zhodují. Oni se zhodují v rodě, protože tam je rod mužský, zhodují se v pádě a zhodují se také v čísle. Nejsou to odvážní třeba piloti, jo. Takže vidíte, existuje mezi nimi i jiný vztah. I vztah, který je formální, nejenom významový, ale i formální. Prostě nějakým způsobem ta slova se vzájemně třeba přizpůsobují, jo. Třeba jsou v nějaké shodě. Podobně, když se podíváte na spojení pilot a přistál, tak i u těchto spojení existuje nějaká zhoda. Tady v tomto případě je to zhoda přísudku a podnětu, ale tady se také zhodují nějaké kategorie. Jo? Pilot je nějaký třeba mužský rod, jo? Je to mužský rod a v tom slově přistál to slovo evokuje také mužský rod. Jo? Také je tam třeba nějaká zhoda v čísla a podobně. Jo? Takže zkrátka je potřeba si uvědomit, že na ty věty se nemůžeme dívat pouze z pohledu významu, takže nemůžeme ty vztahy řešit jenom podle toho, jak se vzájemně ta slova upřesňují, jak se rozšiřují a podobně, ale musíme se zamyslet také nad formou, nad tím, jak ta slova jsou k sobě formálně připojená, no a k té formě také patří, jak ta slova na sobě závisejí, jo? Jestli ta slova jsou na stejné úrovni, nebo jestli třeba nějaké to slovo je závislé na jiném, jestli to jiné slovo je řídící. Takže i to, co vidíte zde, tak i toto je forma. Je to vlastně nějaká forma, ve které je vysvětleno, jak ta slova jsou na sobě závislá, co je nadřazeno, co je vlastně podřazeno a podobně. No a těmto vztahům, které jsou postaveny na formě, se potom říká formálně syntaktické vztahy. Jinými slovy, je to nějaké spojení slov, nějaké spojení větných členů ve větě, které už nestojí na významu, ale stojí na nějakém mluvnickém propojení, na nějakém propojení třeba nějaké shody nebo přimykání nebo řízenosti. O tom budeme hovořit za chviličku.
Kdybych to teď zhrnul, a teď se nelekněte, bude tam spousta cizích slov, tak syntaktické vztahy neboli vztahy ve větě můžeme rozdělit na vztahy, které jsou semantické, to je ten význam, to je to, co jsme si ukázali na tom příkladě, to je ta významová souvislost, že ta slova se třeba upřesňují, rozšiřují, jsou na sobě nějak třeba závislá, ale významově. A sem patří třeba predikace, determinace, koordinace a adordinace. No a potom jsou ty syntaktické vztahy také formálně syntaktické. No a tam už jde právě o to, jak jsou k sobě ta slova připojená z hlediska mluvnice, z hlediska syntaxe, z hlediska morfologie, jestli mezi nimi je třeba nějaká shoda neboli kongruence, jestli tam dochází k rekci, k adjunkci, které slovo je řídící, které slovo je závislé, proto se bavíme i o parataxi a hypotaxi a podobně. Takže toto je takový ten základ problematiky, my si samozřejmě všechna ta slova podrobně vysvětlíme, no a nyní se teda zaměřme už přímo na větu, na stavbu věty a na větné členy, protože toto video se zaměřuje na významové vztahy mezi větnými členy. Tak, to, co teď vidíte před sebou, to je vlastně takový jednoduchý model věty z pohledu větných členů, jo, máme tady podnět, máme tady přísudek, přívlastek, předmět, příslovečná určení a doplněk. A ty šipky naznačují, že mezi těmi jednotlivými větnými členy existují nějaké vztahy. Jo. To jsou právě vztahy, které budou na jedné straně významové a na druhé straně budou formální. My si budeme postupně probírat ty jednotlivé větné členy, budeme se dívat na to, jaké vztahy mezi sebou vytváří a ty vztahy si vysvětlíme a popíšeme. Začneme tím, co je vlastně takovým základem věty, a to je vztah podnětu a přísudku. Mezi podnětem a přísudkem je vztah, který se jmenuje predikace. Jo. To je ten významový vztah, jo. Takže predikace. A znamená to, že zkrátka přísudek podnětu přisuzuje nějakou vlastnost, nebo podnět zařazuje do děje, nebo nějak jinak prostě s ním pracuje. My si to za chvilku ukážeme na příkladech. Jo? Takže v podstatě predikace je tento druh vztahu mezi podnětem a přísudkem, s tím, že predikace je formálně vyjádřena shodou. Prostě dochází ke shodě přísudku a podnětu. Jo? A hned si vysvětlíme, jak je to na nějakém konkrétním příkladu. Představme si situaci, že máme spojení Petr jede, jo. Petr je podnět, jede je přísudek. Mezi tím Petrem a mezi tím jede je vztah, který se jmenuje predikace. Jinými slovy, přísudek přidává toho Petra do děje. Jo, vlastně říká tomu Petrovi, že Petr najednou už není jenom někde mimo děj, ale už se účastní děje, prostě jede, je na tom kole, šlape, pohybuje se a tak dále. Takže mezi tím slovem Petr a mezi tím slovem jede vznikl vztah, který se jmenuje predikace. A je to vztah, který je postavený na významu. A zároveň mezi těmi slovy Petr a jede existuje vztah, který je formální, je to vlastně formální vyjádření toho spojení a je tam nějaká shoda, jo? Takže je to vlastně predikace vyjádřená shodou. A ta shoda je v rodě, Petr jede, jo? Je tam nějaká shoda v rodech, v osobách, je tam shoda v čísle a podobně, takže dochází tam k nějakému formálnímu vyjádření toho spojení těch dvou slov. Jo? Takže když to celé zhrnu, mezi Petrem a jede je vztah, který se jmenuje predikace, a ta predikace je vyjádřena shodou. Predikace je slovo, které patří do té semantiky, do těch významových vztahů. Shoda neboli kongruence je slovo, které patří do toho formálního vyjádření, do toho vyjádření té formy. Jo? Patří k těm formálním vztahům. Tak, doufám, že to je jasné. My se vrátíme zpátky do naší věty a podíváme se dál. Takže už víme, že mezi podnětem a přísudkem je predikace. Vy už navíc víte, že ta predikace je vyjádřena shodou, že predikace je základem dvojčlenných vět, které mají prostě podnět a které mají přísudek. No ale nás teď zajímá, co se děje s těmi ostatními větnými členy. Jak je to mezi těmi ostatními větnými členy? Tak mezi těmi ostatními větnými členy je vztah, který se jmenuje determinace, neboli určování, já bych možná uvedl i zpřesňování. Prostě slova se vzájemně zpřesňují, nebo se nějakým způsobem prostě určují, jedno určuje, jak bude třeba vypadat to jiné slovo a podobně. Je to krásně vidět třeba na přívlastku. Jo? Máme slovo dům a ten přívlastek nám ten dům více upřesní. Řekne nám, že ten dům je třeba vysoký, nebo je starý, nebo je prostě porozpadlý. Jo? Takže když to celé zhrnu, mezi ostatními větnými členy s výjimkou podnětu a přísudku je vztah, který se jmenuje determinace. Tak a my si teď rozebereme ty jednotlivé vztahy, podíváme se na vztah mezi přívlastkem a podnětem, podíváme se na vztah mezi předmětem a přísudkem, na vztah mezi příslovečnými určenými přísudkem a tak dál. Prostě rozebereme si ty vztahy uvnitř té věty jednoduché. Tak,
Začneme tedy podnětem a přívlastkem, takže podíváme se na to, jaké vztahy existují mezi těmito větnými členy. Tak my už jsme si řekli, že významově existuje mezi podnětem a přívlastkem vztah, který se jmenuje determinace. Prostě ten přívlastek nějak vysvětluje vlastnosti toho podnětu, nějak ten podnět prostě upřesňuje, zpřesňuje ho a podobně. Jenže je potřeba si uvědomit, že v češtině těch přívlastků existuje několik. Jednak máme přívlastek zhodný, a jednak máme přívlastek nezhodný. Takže přestože zhodný i nezhodný přívlastek bude samozřejmě vyjadřovat i tu determinaci, tak se to bude lišit právě v té formě. To formální vyjádření bude jiné. Jo? Takže my se nejdřív podíváme na to, jak vypadá takový přívlastek zhodný. Jo? Přívlastek zhodný, který je připojený na podnět nebo na jakékoliv jiné řídící jméno, to nemusí být jenom podnět, to může být jako třeba jiné podstatné jméno, jo? Třeba předmět to může být, nebo to může být i jiný přívlastek. Jo? Tak prostě mezi přívlastkem zhodným a podnětem je vztah, který se jmenuje determinace, to jsme si řekli, a ta determinace je vyjádřena kongruencí, neboli zhodou. Když my se totiž na ty přívlastky zhodné podíváme, tak evidentně vidíme, že se nám zhodují v jednotlivých gramatických kategoriích. Jo? Šikovný Petr, bez šikovného Petra, k šikovnému Petrovi. Šikovném Petrovi. Když měním pády tak toho řídícího slova, toho slova Petr, tak se nám mění i pády toho slova šikovný, toho přívlastku. Jo? A nejenom pády, máme tam stejné třeba číslo zůstává, jo? Je tam stejný rod, prostě je tam zhoda, ta slova se zhodují v těch gramatických kategoriích. Takže jinými slovy, u přívlastku zhodného platí, že ten vztah, významový vztah je determinace a formálně ta determinace vyjádřena zhodou. Prostě to slovo šikovný, Petr se zhoduje, nebo to slovo mladá a dívka se zhoduje, právě v těch jednotlivých gramatických kategoriích. Mimochodem, toto je jedno z hlavních kritérií, jak se pozná přívlastek zhodný. Jo, že si vemu přívlastek, vezmu si to řídící jméno a teď si začnu to řídící jméno měnit, začnu měnit jeho kategorie, začnu ho skloňovat a zjistím, že se mi najednou přizpůsobuje i ten přívlastek a začne se také měnit a začne odpovídat tvarově tomu řídícímu slovu. Jo, takže pamatovat si u přívlastku zhodný je zhoda. Logicky ten název nám napovídá, že když je zhodný, tak tam pravděpodobně bude nějaká zhoda neboli kongruence. Takže to je jedna možnost, která může nastat u přívlastku. Ale my jsme si řekli, že oni existují přívlastky nezhodné, tam je to trošku jinak, takže my se teď podíváme na to, jak je to u přívlastku nezhodného. U přívlastku nezhodného ty vztahy, tam mohou existovat dva typy vztahů. Jo? Tam není jenom jeden vztah, tam mohou být dva typy formálních vztahů. My se nejdřív podíváme na vztah, který se jmenuje přimykání, neboli adjunkce, jo, u přívlastku nezhodného. Tak, představme si, že máme slovo cesta z města. To slovo z města je přívlastek nezhodný, to slovo cesta je to slovo řídící, ten přívlastek je připojený k tomu slovu cesta. No a když budeme teď měnit tvar toho řídícího slova, toho slova cesta, jo, cesta, bez cesty, cestě, cestu, cestě a tak dál, tak zjistíme, že on se nám ten přívlastek nezhodný najednou nezhoduje. On se nám nepřizpůsobuje tomu řídícímu jménu, takže tady nedochází ke zhodě. Jo. Dochází tady k něčemu jinému, dochází tady k jevu, který se jmenuje přimykání neboli adjunkce, což je vlastně situace, kdy tvar toho závislého členu, v našem případě toho slova města, není určován členem řídícím. Prostě to město zůstává pořád stejné, nemění se nám. I když měníme to řídící slovo, to řídící jméno, tak to město nám zůstává, nemění se. A zase, toto je jedno z typických kritérií, jak se poznává přívlastek nezhodný, že když skloňujeme to řídící jméno, tak on se nám nepřizpůsobuje, zůstává pořád ve stejném tvaru. Jo? Takže v tomto případě ten vztah mezi tím slovem cesta a mezi tím slovem z města bychom mohli označit jako determinace. Zase tam dochází k determinaci, ale tentokrát už to není determinace vyjádřena shodou neboli kongruencí, ale je to determinace vyjádřena adjunkcí neboli česky přimykáním. Jo? Kdy to druhé slovo, nebo ne to druhé slovo, ten přívlastek nezhodný, ten závislý člen, se nemění. Nemění se, nepřizpůsobuje se tvarově, prostě zůstává nám stejný. Ono, když se na to spojení cesta z města podíváme jako podrobněji, tak zjistíme, že my klidně můžeme udělat to, že mezi to slovo cesta z města vložíme nějaký přísudek. Jo? Vytvoříme třeba situaci cesta vedla z města. Jo? A mezi tím vedla a z města je také adjunkce. Je tam prostě stejný vztah. Ale pozor, pamatujme si jednu věc.
Pokud mám spojení cesta z města, tak to slovo z města je skutečně přívlastek nezhodný, připojuje se k tomu řídícímu jménu. Ale pozor, když vytvořím větu, která bude vypadat cesta vedla z města, tak to z města už není přívlastek nezhodný, ale je to příslovečné určení místa, které je připojené na ten přísudek. Jo? Takže rozlišujeme tyhle situace. Rozlišujeme situaci, kdy skutečně vytváříme přívlastek, kdy to je nějaký přívlastek nezhodný připojený k jménu, a kdy vytváříme příslovečné určení. Jsou to prostě jiné situace. Tak, my jsme pořád u přívlastku nezhodného a podíváme se ještě na třetí situaci, která může u přívlastku nastat, a to je situace, kdy se přívlastek nezhodný připojí k tomu podnětu nebo k tomu řídícímu jménu jiným způsobem, a to takzvanou rekcí neboli řízeností. O co tady jde? Tady jde o to, že představme si spojení sběr jablek, jo. To slovo sběr je to slovo řídící, to slovo jablek je slovo závislé, slovo jablek je samozřejmě přívlastek nezhodný. No a to slovo sběr vlastně nám říká, v jakém pádě to slovo jablek bude. Jinými slovy, už to není úplně volné připojení, jakože bychom jenom přilepili to slovo jablek a už by se nám jako neměnilo, ale pozor, to slovo sběr nám říká, jakém pádě to slovo jablek bude. Jo? Nemůžeme říct sběr jablky. Jo? Nebo sběr jablcí. Ne, je to sběr jablek. Jo? Takže vlastně to slovo sběr už nám určuje, v jakém pádě bude ten přívlastek nezhodný. A to je podstata rekce. Jo? Rekce neboli řízenost znamená, že řídící člen určuje pád závislého členu. Řídící člen je to slovo sběr a to slovo sběr nám určuje, v jakém tvaru potom bude to slovo jablek, respektive v jakém pádě bude to slovo jablek. Jo? Takže pamatovat si, i toto může u přívlastku nastat. My si to teď zhrneme, protože těch informací bylo docela hodně, takže zhrneme si informace o přívlastku. Tak, jaké jsou tedy mezi přívlastkem a třeba podnětem nebo jiným větným členem vztahy? Tak, u přívlastku zhodného, příklad je třeba šikovný Petr, je determinace vyjádřená kongruencí neboli zhodou. U přívlastku nezhodného mohou nastat dvě situace a mohou tam vzniknout dva typy vztahu. Jeden ten vztah je determinace vyjádřena adjunkcí neboli přimykáním, to je ten případ cesta z města, a to jsou takové situace, kdy zkrátka ten přívlastek je připojen k tomu řídícímu slovu, ale to řídící slovo nijak neovlivňuje jeho tvar, neříká mu, jak má vypadat, nemění jeho pády, nemění ho nijakým způsobem, jo? To je adjunkce, to je přimykání. No a potom může nastat třetí situace, a to je situace, kdy ten přívlastek nezhodný bude vyjádřen determinací, která je vyjádřena rekcí neboli řízeností, a tam jde o to, že to řídící slovo, v našem případě třeba slovo sběr, nám říká, v jakém pádě ten přívlastek bude. Takže tady nějaký vliv je tady nějaké ovlivnění, jo? Ten řídící člen ovlivňuje tvar toho členu závislého. Takže tak to vypadá u přívlastku. Pevně doufám, že jste pochopili, v seminářích potom můžete se svými pedagogy procvičit jednotlivé typy těch významových poměrů a vyzkoušet si to v praxi i na jiných příkladech. Tak, my se vrátíme k naší větě, takže probrali jsme vztahy mezi podnětem a přívlastkem, jo, a podíváme se na vztahy mezi přísudkem a předmětem. Tady už to bude jednodušší, protože ty ostatní větné členy používají ty vazby, které jsme si už vysvětlili u přívlastků. Takže nejdříve se tedy podíváme na vztah mezi předmětem a přísudkem. Jak jsme si řekli, zase tu determinace, ta je u všech těch větných členů s výjimkou vztahu podnětu a přísudku. No a u přísudku a předmětu, tak tam je determinace, která je vyjádřena rekcí, neboli řízeností. Jo? My jsme si před chvilkou tu rekci vysvětlili, to znamená, řídící člen určuje pád závislého členu, akorát u předmětu jde o to, že předmět se vlastně váže v té větě na přísudek. Jo? Neváže se na nějaké jako jméno, a že by ho upřesňoval nějak to jméno, ale váže se na přísudek a ten sám přísudek nám říká, v jakém pádě má vlastně předmět být. Jo. Typická situace, sbíral jablka. Teďka už to není sběr jablek, ale je to sbíral jablka. Sbíral koho co? Jablka. Jo. Takže to sloveso sbíral nám vlastně říká, že ten předmět by měl být ve čtvrtém pádě. Jo. Nebo četl. Koho co? Četl knihu. Zase, ten přísudek nám říká, v jakém pádě by mělo být to slovo, ten předmět, který se naváže na ten přísudek. Jo? Viděl moře. Opět, to slovo viděl nám říká, viděl
koho co, moře. Jo, to sloveso nám řeklo, že to slovo moře má být zase ve čtvrtém pádě. Takže proto mezi přísudkem a předmětem je rekce neboli řízenost, protože ten přísudek nám říká nebo ovlivňuje pád toho předmětu, který se na ten přísudek váže. Jo? Takže myslím, že to je docela jasné a pochopitelné. Zkrátka u předmětu a přísudku je rekce neboli řízenost. Tak, my se zase vrátíme do naší věty, takže už máme za sebou podněta přívlastek, máme za sebou předměta přísudek. No a teď se podíváme, jak je to s příslovečnými určeními. Tak, u příslovečných určení tam zase je tam determinace, která je tentokrát vyjádřena přimykáním neboli adjunkcí. My už jsme si před chvilkou vysvětlili, co to adjunkce je, já to jenom zopakuji. Adjunkce znamená, že tvar toho závislého členu není nějak určován členem řídícím, takže utíkal domů, to slovo utíkal nám neříká, že to domů musí vypadat takto, musí být v tomto tvaru, jo, prostě ten tvar závislého členu není určován členem řídícím, jo, a příklady máme, běžel domů, jo, nebo plaval rychle, vstal brzy, jo, nebo šel z kina, jo, usnul ve škole, prostě tady ty vztahy už nejsou tak těsné, jsou volnější a ve všech případech najdeme adjunkci, jo, neboli přimykání, takže pamatovat si, u příslovečných určení, pokud se příslovečné určení váže na přísudek, tak tam dochází ke vztahu, který se jmenuje přimykání nebo adjunkce. No a samozřejmě významově je to determinace, protože ten jeden je závislý na tom členu řídícím, jo? Takže to je to přimykání, to je vztah mezi tím přísudkem a příslovečným určením. Tak, a zase se vrátíme do naší věty a dostáváme se k poslednímu větnému členu, který je docela komplikovaný, protože těch situací může nastat vícero. U doplňku tam skutečně závisí na situaci. První věc, co musíte vědět, je, že doplněk má vlastně dvě vazby. Ta jedna vazba vede k přísudku, ta druhá vazba vede buď k podnětu, anebo k předmětu. Jo? Takže to je potřeba si zopakovat, uvědomit. No a představme si, že máme třeba větu, voják ležel na poli vyčerpaný. Tak jak jsme si řekli, ten doplněk, on má dvě vazby. Jedna ta vazba vede k tomu podnětu a tam je potom determinace kongruencí, protože to slovo vyčerpaný a to slovo voják, tam dochází ke shodě, že jo? Vyčerpaný voják bez vyčerpaného vojáka, jo? Takže mezi tím vojákem a slovem vyčerpaný je determinace kongruencí neboli shodou, jo, ale pozor, potom tam máme vztah mezi tím doplňkem a přísudkem a tady by měla být formálně determinace vyjádřená adjunkcí, i když tam k nějaké míře shody také jako dochází, jo? Takže u toho doplňku je to komplikované, ty výklady nejsou úplně jednoznačné. No a pak tu máme třeba situaci, slyšel Petr zpívat, doplněk je to slovo zpívat, tak tady logicky, když to slovo zpívat je v infinitivu, tak tam asi nebude docházet k nějakým zhodám, jo, v nějakých mluvnických kategoriích a podobně. Takže tady je to jednodušší, tady je jednoduše determinace vyjádřena adjunkcí, prostě to slovo nemá nějaké pevné formální vazby na jiná slova, jo. Je to prostě situace, kdy obě ty vazby jsou vyjádřeny determinací pomocí adjunkce, jo. Ale každopádně, jak říkám, u doplňku je to komplikovanější, ten výklad se liší autor od autora, takže tady opravdu skutečně záleží na situaci a záleží na tom, jak zargumentujete existenci té dané vazby. Tak, my ale nesmíme zapomenout ještě na dva úplně jiné typy vztahů, které jsme si dnes ještě neříkali, protože my jsme hodně hovořili o predikaci a determinaci. U té determinace je teda ten vztah té nadřazenosti a podřazenosti, ale nesmíme zapomenout ještě na dva vztahy, a to je vztah koordinace a vztah adordinace. Protože oni ty větné členy nemusí být vždycky jeden závislý na jiném, ale oni mohou být také rovnocenné. Oni mohou být významově rovnocenné. Je to typické například u několikanásobných větných členů, kdy v jedné větě máme Petr, Pavel a Jirka, pes, kočka, medvěd, salám, sýr, prostě ta slova jsou rovnocenná. Nedochází k tomu, že by to slovo jedno bylo nadřazené nad jiným slovem. Jo? A tomu se právě říká koordinace. Koordinace to je spojení členů, které jsou významově rovnocenné, jako významově. Jo? No a ty členy mohou být potom spojeny různými způsoby, mohou být spojeny formálně, parataktický, neboli jsou prostě na stejné úrovni, jsou souřadně spojené, anebo můžou být spojeny i hypotakticky, třeba tatínek s maminkou. Jo? Ale pamatovat si, koordinace znamená vlastně spojení členů, které jsou významově rovnocené, jsou na stejné úrovni. Jo? Takže to je tato situace, ale je to typické u těch několikanásobných větných členů.
No a potom existuje vztah, kterému se říká atordinace, ten se objevuje především třeba u přístavku a tam jde o to, že jde o spojení členů, které označují stejný jev, ale jinými slovy. Prostě je to stejná skutečnost, jenom je vyjádřená jinak, jinými slovy. Jo? Takže u toho přístavku, jo, Václav Havel, první český prezident, byl významný dramatik, tak právě to první český prezident, tak to je přístavek, který má s tím slovem, s tím spojením Václav Havel, vytvořený vztah, který se jmenuje adordinace. Prostě je to, jsou to členy, které označují stejný jev jenom jinými slovy. Jo? Takže toto nesmíme zapomenout, aby byl ten výklad kompletní. Tak. To je vše, díky, že jste poslouchali, doufám, že jste se něco nového naučili a budu se těšit na viděnou a naslyšenou u dalších vzdělávacích videí. A pokud se vám video líbilo, tak si přihlašte odběr a dejte like. Díky a nashledanou!